Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát se podíváme, jak koupit zpáteční letenky na Maledivy už od 5700 a nebo do Dubaje od 2200 kč. Takže máme Wizz Air. Proč Wizz Air? Protože Wizz Air od ledna 2023 začal létat do Dubaje a Abu Dhabi novou linkou Budapeště a z Vídně. A taky novou linku z Dubaje a Abu Dhabi na Maledivy. Jak se dostanete do Budapeště nebo Vídně? Jednoduše zkusíte RegioJet. Dáme Praha, Budapešť hledat 550 korun v druhé třídě. A nebo další dny, nebo o nějaký měsíc později 500, 800, 600. Takže super. Takže nejlevnější je normální vlak. Můžete mít kupé, kožené sedačky, anebo nadstandard. A když dáme do Vídně, tak je to podobné. A i když dáte tu nejlevnější variantu, tak si můžete vybrat sedadlo. Když jste sám, tak samostatné sedadlo. Když jste dva, tak vedle sebe. Pozor, tady byste seděli v protisměru. Teď zkusíme třeba Flixbus, Praha, Budapešť a máte zase několik spojů denně. Do Vídně podobný. Takže zpět k letenkám dáme Wizz Air. A tady zkusíme Budapešť do Dubaj odlet zítra, návrat 8. hledat. Zítra je to nejdražší. Dáme cenový graf a co pátek? Jo, 21 000 forintů. A zpět cenový graf sobota 14. 19 000 forintů, super. Tady si můžete vybrat, jestli 10.55 a ten přistává v Abu Dhabi, alebo 13.10 a ten přistává v Dubaji. Takže pozor, jeden let je Dubaj, druhý let Abu Dhabi, druhý den je třeba jen Dubaj, alebo obráceně. Ale objeví se vám tady to červené upozornění. Když objednáváte zpáteční let, tak musíte mít obě místa stejný. Pokud byste chtěli přiletět do Dubaje, strávit tam nějakou dobu a pak se autobusem dostat do Abu Dhabi, což samozřejmě jde, a tam zase strávit několik dní a pak odletět do Budapeště z Abu Dhabi, tak vám to nepůjde jako zpáteční letenka, ale musíte si zakoupit dvě samostatné letenky. To jde. Zakoupíme přes Club Price. Proč? Protože je to levnější. A dáme nejlevnější cestování na lehko. Můžete samozřejmě i se zavazadlem, ale cena se výrazně zvýší. A tady dáme návrat, taky na lehko, a jsme na 33 000 forintů. Dáme na koruny a jsme na neskutečných 2200 korun za zpáteční letenku do Dubaje, z Budapeště a zpět. Takže to je nabídka, co se neodmítá. Tady se ještě koukneme, co je to ta klubová karta, co to vlastně je. Tady informace přeložíte do češtiny, když to nejde tady ani tady, tak označíte část textu a dáte přeložit a tady dáte přeložit celou stránku. A tady vidíte, zaplatíte si členství 30 euro pro dva. Když vás bude víc, tak 70 euro. Je to na celý rok. A pak máte všechny letenky o 10 euro levnější, takže teď kupujeme dva lety a jste dvě osoby a máte hned 40 euro ušetřeno. Členství jste zaplatili 30 euro. A další lety máte taky se slevou. Takže další let, Dubaj, Maledivy, odlet, já už nevím, kdy máme ty letenky do Dubaje, to je jedno, úterý, návrat ve čtvrtek vyhledat a tady dáme cenový graf a klidně dáme až 4. a tady 7.
a dáme cenu s klubovou kartou, cestování na lehko, na zpátek taky. A jsme na 3500 korun za zpáteční letenku Dubaj, Maledivy a zpět, tak to je nabídka, co se neodmítá, to je prostě pecka. Takže já jsem vybral opravdu to nejlevnější, co bylo. Musíte samozřejmě hledat, plánovat. Ještě zkuste letenku z Vídně, někdy je to levnější z Vídně, někdy z Budapeště. Zkuste jiný termíny, zkuste si posunout dovolenou. Podle ceny letenky si naplánujte výlet v Dubaji, jestli tam budete jeden den nebo 4 dny. Podle toho, kdy bude letenka na Maledivy výhodná. Až budete mít letenky, tak až potom koupíte ubytování. A to vám v dalším videu ukážu, jak získat letenku od Wizz Air zadarmo nakupováním ubytování na booking.com. Tak jo, mějte se krásně. Čau.